Diagraph Production uvádí. Nordické bruslení na Červenokostelecku a v jeho širším okolí. Nordické bruslení je bruslení na dlouhé vzdálenosti na přírodním ledě. Oblíbené je zejména v Nizozemsku a severských zemích, jako je Švédsko, Norsko a Finsko. Nordické brusle jsou speciálně navrženy tak, aby vynikly na přírodním ledu, kterému se říká wild ice. V české kotlině pak používáme termín přírodní led. Severské brusle jsou často vybaveny vázáním a botami určenými pro běh na lyžích. Základní výbavou každého bruslaře je též takzvaný prorážeč ledu, jehož pomocí se testuje pevnost a měří tloušťka ledu. Vyprošťovací bodce slouží jako bezpečnostní pomůcka při případném prolomení a pádu do vody, kterému odborníci říkají kachna. Nejžádanější formou ledu pro bruslaře značící ideální podmínky je takzvaný černý led. Jedná se o přírodní krystalicky čirý led bez tvorby bubly. Vědci v současné době znají až 17 morfologicky různých fází ledu. Nejnádhernějšími lokalitami dálkového bruslení v severovýchodních Čechách je oblast u Červeného Kostelce a České Skalice. U České Skalice se nachází vodní nádrž Rozkoš, která je s nadsázkou přezdívaná Východočeské moře. Přehrada má rozlohu 800 hektarů a průměrnou hloubku 10 metrů. V zimě se led na celé ploše vytváří spíše zřídka. Tento rok je pak možné považovat za výjimečný.
A jaká je budoucnost tohoto nádherného a dobrodružného sportu v přírodě? Další nádhernou lokalitou pro vyznavače zimního bruslení na otevřené ploše je nedaleký Tuří rybník. Sledujte druhý díl seriálu.